Takže jelikož v tom triálu jsou, je možnost těch smouků, vzal jsem si Iron Will, abych se v těch smoucích vložně ztratil, nebyl jsem slyšet. Shadow Step, historicky trošku nerfnutý, tak abychom trochu schovali naši auru. Hardinet, kdybych náhodou musel zařvat, tak abych neřval, abych vložně se neprozradil. A když už budu celou dobu zraněný a mám kvůli tomu Iron Willu, tak abych ještě měl ty věci rychlejší. Autohem Records. Čau. Mě vidíš? A jo, naze. Koukám, že jsou zase na těch generátorech ty pumpičky. A jsou tam nějaký podpůrky na tom. Void Energy, už to sám do sebe. Už vidím hlavu. Jo, kubák. A je u korby. No my? Kope? No, asi pumpkin a pak šel po ní. Já mám asi baterku, bych mohl teoreticky pak sejít, no. Nebo utekat daleko. Ty jsi neviditelný, ty vole. Jo, no, já jsem neviditelná, absolutně invisibles. Za ním běží. Jo, tam se odezdáváte energy. Jde za mnou, mami. Jo, to mě trošku odrbal. Nemusel, nevadí. Dobrý. Jo, flashlighta dává to. Žere. Zhral jsem mu nějakou energy. A tam je dýně, let's go! Pane bubáku, lívnu mě, bacha. Just for info. Jsem jo, taky jsem do toho drbnul. Neviděl mě, neviděl mě, neviděl mě. Jsem neviditelná, ať to říkám. Tohle to říkám. Tady to tam. Ty hodo, čiže ten buba je slepej. Jocho sem. Dobrý. Ha, jak poslouchá, ne? Pan už ví. Mám hardenet na prvním levelu. Co ještě, jestli se nepletu, otevřít berín? Jo, už saju. Saju energii. Kde to je? Dáme to ukazuje, kolik má maximálku vlevo dole. Takže půjdeme odevzdat, stáme do toho... Do té praskliny tam vzadu, co jsme viděli. Já vidím droplou paletu tamhle. Vidím droplou paletu? Jo, je tam Hinderet nebo Speed. Koukám při hlíních, no. Jo, a tamhle tu paletu vidím, asi tam je Fire. Ta pastička, Chemtrapa, asi. Tak, Transfer Energy. Ježiš, modovlo mě zrovna vstoupilo dovnitř. Co se dělá tady? Je tady to hezký. Počkej, tady jsou taky dýně na kopávání. No, fakt, že jo? Ej, aj pomalej! Ale má v motorovce reveal. Oj. Teď se mi chvilku zdálo, že slyším generátor má ani vevnitř. Jo, vevnitř měl zase heal, no, vidíte, ona je zraněná, ale jí... Ne to. Takže počkej, teď jsou jedna, dva, tři, to už jakoby tři portály otevřený, jo. Asi jo. Ty vado, bubáku. Jinak nezapomeňte, killeři jsou schopní v tomto světě taktéž používat svoje ability, jo. No tady se dá chodit po takových úzkých těch, jo. Holy Jesus! Je studink, studánka. Co to máš hezkýho? Transfer Void Energy. Collect Void Crystal. Mňam! I got it. Bacha, on vidí, že jsi ve Voidu, čauko. Jo. Nevím, jestli to víš. Jak to jí? Mačí ty? God damn. Ale nevěděl, kde jsem, protože je slepej jak patronál. Doufám, že se spouhnu u něj, džumhle. No, je tady nějaká hudba. Koukám, že mi zničil totem. Ahoj, lásko, za poklady. To seš ty? Jo, to jsem já. Kámoška Sable Bard. Funguje to i tady. Ježišmarja. Jo. Ahoj. Jen tím ťa. A teď dostaneme motorovku. Tady někdo byl? Jo, tady to. Ty vole. Ale už běží. Ten krystal. Mám ho za sebou. Že mám dostane teď triple kill. Na schle. Promách. Je, to je dýně. Je, dobrý jo, smoke. Jo. Jak to zařízne.
Šikada bubáka. Vez, to je hustý. Je trošku na to, na krklej. Není tady bedna nahoře. Jo, to já potřebuju, to já nejdu. Sice jako nemá nic, co bych, po čem bych řval. Těch dýní je tady úplně randál. Hej, kdyby zašla nějaký fakt skvělý totem. Já se podívám do mainu, to by mohl být, čouče. Jo, je tady, tady, hele. Klasika. Dostal speed zrovna, let's go. Tak když jsem hrál toho Knighta naposledy. Tyjo, trefilí. Jo, on je tady schovávací, jo. Tej, vogino. U těch rezavých pok... Tyjo, to bych potřeboval tyhle desky. Tyjo, to je pěkný na moji oktávku. Yeah. Ale to nejsou osmnáctky. Jsou taky třináctky. Ty vole. Jo, yeah, Gunman Switch. A jo. Už jde. Dělej v okno, něco. Jo, on za tobou. You are dead. Já jsem brouknutá, když mě trefí. A jo, no. Já dám flashlight. Jde krystal. Ty jdeš do basementu. Hello there. Hello there. Musíš jít tento tam asi, co? Ne? Zlato, jdu pro tebe. Jo, pojď. Mě dělám sketch marky, dobrý. Asi bych se tady moc nezdržel za to. Díky. Go for this bitch per gold. Počkej, tam někdo visí. Jo, ona furt visí. Se vrací. On jde do basementu, no, nebo to nejde, já jsem, on má reveal v té motorovce a díky tomu, že mám tady tento totem, tak mě neviděl. What? Game changer, game changer. Ty kokos, tak teď mi to za ten totem, ten Shadow Step mi zachránil kakáček, učel do basementu, myslím si, že jsme furt tam. Jo, takže jsem broken. Jo, v tom vojdu se nemůžeš, když jsi zraněná, jsi broken. Chce mě. No ale moc inteligence se nepobral, jako. Bonk. Tady byla, viď? Locker. No, tak už. No, tak běž, no. Pozdravuj, papa. Enter the void. No, já jsem mu to tam hodila a ztratil mě, že jo? Je, čus, ty tady běžíš nahoru. No, já si jdu pro ně, já jsem si ho tady nabila. A můžeš si jít hnedka po tobě další, co tam dva? Já. No, dobře ty. Tam ještě nabij. Tak ne. Vždycky. Nabij. Už, tam jedou druhou půlku. Take it, take it! To nejde. Je. Už. Dobrý, okay, ber, spadl. A jdem, zdrháme. Já to mám gen skoro, tovej. Počkej, kde seš, kam přišla? Oni ho skoro mají. Co ti pak chtěl hnedka hýnout, víš co? A já nevidím, kde jsou brány. To nevadí. Asi se běžím za tebou, jo. Tady. Tak jdeme, jo? Jo, a čumek tam ten bubák s potrovkou na to. Ne. Ty vole, jsme u brány, ale hele. A jo? A, najsů. Hej, voda. Kymra už otvírá, ale ne u nás. A Kymra už má. Nevadí, zkusíme tady. Ta je zraněná. Jo, ona byla zraněná v bráně, dobrý. A víš, co dělá od Killera? Jo, od Killera pošleš takovýho hajzla dopředu, toho Voida, jak je na té úvodní stránce. A on vlastně, když trefí Sudvíka, tak on normálně zraní, anebo tam bouchne a reveal na to nějakou oblast. Tak jo. Jo. Tak jdeme. Už slyším rychle. To ty vole. Ať zde vidím. Teď jsem se, já jsem nejdřív chtěl jako, že tam budu trošku trickshotovat, ne? A pak jsem si uvědomil, že vlastně ani já v tom nic nevidím. To první hra celkem myšla. To bys mohl aj sestříhat, ne?